Takže čau a vítejte u dalšího videa. No a dnes tu máme čtvrtek a tedy čas na další video z naší série a již čtvrtý díl z Toby the Secret Mind dobré české zajímavé hry. No, minule jsme tedy splnili level 7, 8 a 9. No a dnes se pustíme na 10., 11. a 12. No a příště nás už bude v pondělí čekat poslední díl, nebož to zakončíme. 13, 14 a 15 celkových je tu podle mě, nebo spíš myslím, že jich je teda 15 celkově. Takže ještě v pondělí bych měl tedy tuto naši sérii zakončit. Nicméně kouknu zatím na naše statistiky na začátek videa. A zde teda zjistím, že jsme zatím 39krát umřeli. No a zachránili jsme 8 z 26 vesničanů, což se mi zdá nějak málo. Na to, že už vlastně dneska budeme vstupovat do 10. levelu. No, ale třeba se to v následujících levelech třeba budou další. No a třeba tam taky bude víc hledání vesničanů. No ale to se uvidí. A my teda budeme vstupovat do naší zimy, kterou jsme si minule připravili, nebo spíš do které jsme se minule dostali z té pouště a jdeme na to. Tak, co tu vidím, co tu vidím na první pohled, to nějaké ohniště a nějaké hnusné zmrdoviny. Jo, tak tohle zrovna to se mě vůbec nelíbí. A vůbec nevím, co to mám s tím jako dělat teď, jako co s tím jako... To mám jako přeskočit nebo co? Tady to... Ha, jasný no. Mám jako z ledu, do ten proskočím, no a moc se nám dá nahoru. Což je super. Co tu máme dál? Nějaké skokánky. A sakra, oni jaksi nejsou úplně stabilní, takže se za nějakou chvíli pod vámi jaksi chci propadnout. Ne, tohle není jenom to. Do hajzlu, tam za námi se to nějak hrozně moc zběluje, to vůbec není dobrý. Dámy a pánové, tohle vidím, že tady se něco posere. To tady, jako co teď jako tady mám dělat? To mě jako řekněte, já už to nejde rychlejš. Už to prostě rychlejš nestíháme, dámy a pánové, už to prostě rychlejš nestíháme. Šup. Teď se... už to chápu, dámy a pánové. Tady nad sebou, asi jak vidíme, tak tu máme hodně velkou hromadu sněhu. No a té se říká občas lavina, při které občas zhyne pár lyžařů a dalších bláznů, kteří podnikají takové ty bláznivé zimní sporty. OK, prostě já vedu jenom brusle. A my budeme muset teďka hodně spěchat, takže jdeme na to. Takže jasný, teď prostě závodím s časem, takže teď se nesmím zastavovat a sebemenší chyba, už jsem viděl zrovna jednoho vesničana. Tak teď ho za chvíli. No. Vím, kde je jeden vesničan, mohl bych 9. vesničanovi celkově pomoct. A teď je otázka, jestli mám zdržovat čas nebo ne. Já si myslím, že jsme po cestě už nějakého toho vesničana vynechali, takže když vynecháme další vesničana, v roce nic nestane. Nicméně 8 už jich žije, takže jako doufám, že mezi nimi jedna slečna, takže aspoň se budou moci rozmnožovat. Nicméně i pokračuju tedy dál. A už se dostáváme trošku do lepšího místa, protože jo, tady jsem se minule hodně zbrzdil, protože jsem nevěděl, co dál. Ale teď se naštěstí už posouvám dál, což je úplně prostě mega super. A zde máme další skokánky, na kterých občas selžu. Jo, tohle jsou ještě ty, které se pod vám obořej. Jo, tak to se vůbec nedivím. A teď musím rychle na něj. Jo, super, dámy a pánové, tohle jsme stihli úplně famózně. Úplně famózně jsme to stihli. Jo, už jsme u konce, dámy a pánové. Jo. Tak to bylo super, myslím, že i 10. kolo bylo hodně krátké, takže my se posouváme do 11. kola, ale to, ta desítka sice byla krátká, ale musím říct, že byla docela namáhavá, že tam prostě sebemenší chyba by vás zabila. Nicméně pokračujeme z Vevánici v zimě, to by mu musí být zima, protože na něm nevidím žádný extra oblek. Nicméně zde musíme zase asi zhrát s časem trochu, aby jsme se posunuli dál. Nicméně zde zase vypadá, že se budeme někam... No OK, tady vypadali, že se někam probortím, no a místo toho já musím počkat, až ty podliny takhle zase vyjedou a zajedou, abych to mohl rychle překročit. Ne, to budu muset asi ještě... O, jo, super. Jo, vy na to musíte skočit, ale ono to vlastně hnedka nevyjede, což je úplně super. OK, to by nešlo. Jo, tohle by nešlo, OK, tohle jsem posral. To přiznávám, šup. Super, to jsme zvládli. Zvládáme jednu, zvládáme druhou.
zvládneme třetí a zvládli jsme ještě tou. OK, tady si prostě musím říkat, že když budou tyčky ze země, že na to nemám skákat, ale že to naopak musím přeskákat. To bude možná chvíli trvat a zase se nám k tomu zvýší ještě skóre smrti, což bohužel není úplně to skóre, které bych asi chtěl, ale bohužel. OK, co tu máme dál? Dál tu zase musíme opět skákat a dál tu vidíme nějakou páčku opět. Jako to mám jako stihnout, nebo co jako? Jo, jasný, no, to jsem právě musel skočit, OK. Ne, dáme panové, neříkejte mi, že jde po nás další lavina. No i když to asi nevypadá na lavinu. Aha, tak to je lavina. OK. No, musím se vám teď přiznat, že to, co teď mám tady dělat, to jaksi trošku nechápu. Protože tam jsem se jaksi zasekl. Tam jsem se zasekl a tam jsem taky zhebnul. To je prostě nahovno. Tak jako co tady mám dělat? Mám jako nějak rozhejbat nebo... OK. Jsme opět v místě, kde prostě nevím co. A už jsem tam dvakrát zhebl a teďka jsem zhebl na začátku zbytečně po třetím. OK. Zde víme, zde se navisuje most a my na něm musíme rychle skočit, OK, to by ještě vyšlo. Ale co by nešlo, tak je to, co mám jako tady dělat. Jasný, já už to jasný. Já jsem musel akorát rozloupat tu houpačku, abych tohle přeskočil, OK. Oha, takže my musíme sem dolů. A ještě dolů. Jo, to jsem zvládl super. A teď úplně masakrově rychle vyskákat nahoru. Aby jsme se asi dostali zase dál. To je prostě, tady bylo viditelné, že páčka to prostě nešlo přehlídnout, že to bych zase zvoral. To mě prostě už dneska došlo, přece jenom už mám za sebou 11 levů, tak už prostě poznám, když tam něco je. Ty vole, to je masakr, dámy a pánové, to je masakr. Ježištímaria, já to nechci skurvit, já to chci dokázat, prosím, aspoň jednou, až tu hru neposeru. Uf. Už neslyším tu lavinu, takže jak to vypadá, tak lavinu mám za sebou, což je super. Ale zde tu mám... A kurva. OK. Ale to nejhorší máme za sebou, už teďka zase nemusíme utíkat, takže zase můžeme hrát trošku v klidu, to jsem teda rád. To potom, co bylo před chvíli, to bylo doopravdy humus. A já tu mám další humus, který se pode mnou trochu bortí. Jo, jasný, takže tady zase budu muset hrát trochu s časem, ale zase v trošku jiném smyslu, protože, nevím proč jsem tady zbytečně skočil, tady zase budu muset v trošku jiném smyslu, protože tady se to pod námi docela rychle bortí. Takže tady budu muset udělat tak a tak. Jo, to se nám spadlo. To bylo hodně těsný, co? To bylo hodně těsný, to přiznávám. Ale dámy a pánové, 11. level máme za námi, takže se pouštíme do 12. na dnešním čtvrtečním videu, do našeho posledního levelu. Z tohoto našeho let's playového, jak to už nazývají, nevím jak se to už, gameplay, let's play, prostě do našeho videa, vlastně let's play by měl být průchod horou, gameplay asi nejspíš pohled na hru, nebo prostě, nevím, takhle to vidím já, ale zde jsem prostě skočil a vidím tady bednu. Takže tu mrtku rovnou vezmu sebou. A jo, já se můžu takhle bránit před tím zmetkem, kdyby po mně vystřelil, jasný. Tak to je, ale to možná potřeba mít ještě nějaký další použití, nevím, co je tady, něco, není. OK. Aha. Počkat. A do prdele. A co já s tím? To mě chcete říct, že já z levýho horního rohu se mám dostat do pravýho dolního? Jako fakt? Jako fakt? Jste se posrali. Regulárně jste se posrali. Takže asi to bylo logicky začíná takhle. No jo, tohle by jako... No vypadá to složitě, ale možná, když to prostě... Sakra. Dobrý, naštěstí to zůstalo uložený a už jsem se lekl. Jo, jasně, tady se nepohybujete, tady prostě musíte používat jenom... Nevím, jestli to tady na šipkách, jasný, prostě Ačko, Dčko, že když jedete VSD
a nesmíte prostě použít nic jiného než, no ještě mezery, samozřejmě to přetáčení, prostě takhle pravá, levá a potom k tomu ještě mezerník, abyste mohli tu danou blbost přetočit. OK, to máme teda jednu věc. Teď to ale asi na sebe musí nějak navazovat. Že jo. Jo, takhle. Jo, to bychom mohli stihnout, dáme panové, tohle nám dá, no chvilku to dá si zabrat. Nebude to asi hotový, jak některé ty předešly úkoly, ale musíme zase brát v potaz, že předchozí dva levely nebyly zase až tak dlouhý, takže aspoň to video doufám, že bude mít aspoň těch 15 minut. A snad jo. Tady se to jaksi zmrduje. To se mi nepáčí. To se mi nepáčí vůbec. Když tady nám to vychází. Takhle. No, teď račte. Vypadá to, že to je někdo posraný. Ale kde? Ne, počkáte, tady to nemám ještě přetočené, to zkusím dotočit tady. A třeba to bude takhle na sebe navazovat, když to popřetáčím tady, jasný, OK. Takže šup, a jdeme na předposlední řadu. To už bychom mohli nějak rychlostně dát, dobře. Tady se to ještě přetočí, tady. Až budeme za chvíli v cíli. Když budeme za chvíli v cíli, tady se to ještě dodělá. Tohle je docela hodně únavný, vám řeknu. Sami kostky. Super, zelená. Šup, bedna. Aha, už chápu. Vy jste tu bednu měli asi nakrytí před tím zmrdským lukostřelcem, který nám ukradl vesničany. A nejspíš tady na tu kostkovinu. Ale sakra, my tu máme další houpačku, kterou už jsme měli, myslím, v tom lese nebo v čem. A taky byly dvě po sobě. A přiznávám se, že já ty houpačky moc teda v oblivě nemám, protože to, za prvý to docela dlouho trvá, než to rozhojbete. Ale celkově to prostě nemám rád. No prostě je to houpačka, co potom jako chcete víc, že jo. OK. Hop. A taky jsme skočili na jednu. A dole je bedna, to se mi nějak nezdá. Čemu je tam ta bedna? A nějaký ten zmetek se ani nechce rozhoupat. Aha, jasně, ono to ani nefunguje. Nějaký zmrdoviny. Tam radši nebudu padat. Tam se to ještě posere. Ale vy tu máte na to. Bedny. Abyste skočili. Skočili. No a dostali se dál. OK, já se napiju. Nýbrž podporu Česko. A piju kofolu. Nevím, jestli uvidíte. OK. Jako je zpestření a já se fakt musím napít, protože už z toho kecání už mám žízeň. No to víte, když máte na ulici Kaufland, tak hod vás sleva kofol jenom tak namine. Tak. A tady jsme přeskákali další dvě zmrdoviny. Aha. A tady nám to ještě pokračuje dolů. To se mi vůbec nepáčí, protože to zase vypadá, že tady na něčem debilním exmu. Což já nesnáším. A sakra. Tady máme už docela zajímavý mechanismus, na kterým se zase budeme muset přemýšlet. No to je horší. Nemáme tady něco nahoře. Tady to zase vypadá, že by tady něco mohlo být někde. Tady je úplně hovno. Takže tady nic. Jo, tady máme mechanismus, takže tady zase budeme muset něco udělat. Něco pěkně zmrckýho. A to pěkně zmrcky. Budeme muset udělat na to, aby se nám tady tohle stěna, nebo co to je, dostala dál. Ha, jasněčka. Takže to, ono to pokračuje, tady má zajít, ale jo, super, já, tady nám vlastně vedla jenom cesta pro klíč, což je úplně lehký, takže už jsem se trochu bál, že to bude nějaká zmrdovina, ale nakonec to je docela dobrý. Takže nevím, jestli to nebude chtět teda ještě něco. Když to trochu tak teda vypadá. Ne, OK. My jsme dali klíč a tady se nám to rovnou rozsvítilo. A kam nás to jako dává? Já nechci tam. Co tam je? OK, co tam jako je? Toby! Hej, Toby! Co se ti tam stalo? Kdo ti tam co udělal? Aha. Jo, my máme další loading.
Takže to je asi náš 13. level a ten už teda vypadá hodně, hodně zajímavě. No tak to mě zajímá, co se tady bude dít. Nicméně to, co se bude dít v tomto 13., v následujícím 14. a potom v následujícím 15. díle, neboli prostě v celém zase 3-levelovém pondělním díle a podle všeho i teda posledním stobihu, kde by to měl být teda už asi docela hodně zajímavý masakr, i když moje domněnka je, že těch levelů je 15, ale pokud jich je víc, to vám neřeknu. Ale já si myslím, že jich je doopravdy 15. Ale jestli jich je víc, tak ne. Já se sám radši podívám, až tohle video dotočím, se podívám a v pondělí vám řeknu, jestli to bude ten poslední nebo ne. Nicméně to by bylo pro toto čtvrteční video všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, nebo prostě mě přijďte do odběru, pokud ještě nemáte, nebo máte nějakou otázku, napište mi to do komentářů, sdílejte video. No a v sobotu, sobotní pohodovka nebo Steam Free Games, no, to bude ještě zajímavý. Ty víkendy mám zajímavý, nicméně, jak jsem teďka vlastně minulou neděli udělal vlastně ten update, vydal to video z Minecraft Pocket Editionu z updateu na 0.13.0, tak určitě v nedělu by měl být Pocket, buď, no nevím, jestli budou teda MCP aktuality, nicméně nejhůř bude samozřejmě, nebo nejhůř prostě, kdyby bylo Gradinovo MCP i dobrodružství, v kterém bych snad už konečně zase pokračoval. Nicméně to by bylo ještě jednou pro toto video všechno, necháme do skecu, užívejte si čtvrtek, zítra pátek a bude před námi opět víkend. Mějte se, čau. To the world.